Tak já vás zdravím u dalšího videa ze hry Darkest Dungeon s community modpackem, což je směs různých drobných modů, skinů, úprav, ale tak, aby to nezjednodušilo hru. Mám to přepnuto dneska do angličtiny, protože opět tady máme okultistu Karabenem z jeho krajeme trojičku konkvistadorů na výpravu. Přesně to bude do zátoky a tak se tam jdeme podívat. Nějaký ty obvazy to bude chtít, zátoka to, tam to bude sekec. Tone Defense, dej nám to, protože tam mám nainstalovaný mod Tone Defense. Tak tady nám to už ukazuje nějaký lahovičky. Jedině dobře, ale ještě se nám tam neotevřel žádný quest. Tak uvidíme, jak se bude dařit třem dobyvatelům v zátoce. Tak. That we may prevent them from falling into even less scrupulous hands. Oh, komár s třema těmahle obludama. No, nevím, to jestli zase přitáhneme dopředu. Trošičku. Jen mu dej. Tohle taky debuffnem. Moc to nemůžem. Tak pěkně, když ten Stanley týpek, ten má teda stresu. Ty kluku, ty to dostaneš hnedka z první. A ještě komára, tak. Okej ho. Nasává. Teď budeme léčit. Nějaký broky. Trošku je rozháze. No tak tohle není dobré. Protože když se zapnul protiútok a ještě je označená, tak máme halapartnou, ale zatím jsme nikoho nezabili, to není úplně ideální stav. Už mají dva dobyvatele, už mají sněď. Tu, koukně na něj, a vy jedete teda. Trochu stresu, vomráčí do jas. Oj, že tady prokletí. Tak, už se bude zabíjet. Nepříjemní protivníci jsou. Hmyzáci. Ne, léčí, tak za 15, to je výborný. Ale skrvácí. To není dobré. A Karovi, dej mu. Ještě si to nechytilo. Se léčit na ty věci proradní. No, čtyři lopaty mám jenom. Není to moc na to brát tady ty poklady ještě. To. A, jedna se nám vrátila, dobrý. Dobře, dobře. Oh, tady pozůstatek
bose krakena, tyhle ty chapadla nepříjemný, tak. Skýle, tak. Tě můžeme jenom takhle fláknout. Můj tam svítí karmínový prokletí, ale... Tak... Jen tak dál... To... Šamana musíme zlikvidovat. Musí ho přitáhnem. Tak pojď, pojď, pojď. Tak. Jo, co nejvíc poškodit, škoda, že se to nepovedlo. Tak, zabíhl. V první řadě zabít. Zabít tady to přední chapadlo. Že to je takový mozek ty skupiny. To dokáže povolávat právě další chapadla, tak. Zrovna není moc dobrý. Dobře, tak se to pohlo. Jeden, karabinem zí za 6. Tak a jdeme na to, výborně. Z ty arkebuzy nebo z čeho to střílíš? Není ten... Útok toho halapartu není úplně marný. Je taky skvělej. Tak pojďme, co to dá. Nic moc. Vážený. Otevřená skřínka. Jenom erby. Takže jdeme dál, trošku se vás srovnám. Prázdná, tak. A past. Prázdná, tak to snad ani nemusel být. Letíme sem dolů. Hnedka je překážka. Odstraníme ten vrak, kolodí je rozbitý, nějaký dřeva, nebo co to tam dali, páni vývojáři. Před pochodem kod, pár těžkých bod, tak. Ale máme tady další loupežníky a to není nic moc. Grupa. Tady se jde trošku léčit. Nějaké broky. Ale i oni mají své bambitky, tyhle ty bolci. Tak, tu máš. Zpětný útok je zpětný útok. Tak, jen si dej. No, byl to sice jen za 3. Poléčíme. Ten protiútok, ten tam opravdu docela řádí. Netrefil, tak tohle pěkně. Zaplej poměrně dlouhou dobu vydrží teda to.
neskutečný, co vydrží ten protiútok. Aj, krvácení, to nechceme. Chlape. Trochu posílení, tak dobře. Tak, skvěle. Co to padá? O, kritik za pět. Má to zdraví snad nejhorší. Ale budeme léčit za sedm, není to moc. A další krváce. Ty tady můžeš akorát mráčit. A ty ho dostřele. A, o, nepovedlo se jo, ještě mu zbylo. A tak budeme léčit, tak. 13, co běje, kará? Skvěle. Vyrůzáme nějaké fáče. Jo, 200 pád, jo, tak se nepředali. O, oh, tohle to jsou sekači. Ty nám dají. Hnedka útok kopím, tak. Co? Málo, málo. Jo, už za 12. Samé pěkné rány mají. Aspoň jednoho omráčíme. Ojojoj. Oj, oj. Zle to vypadá, zle. Ojojoj. To máš ty. Za 6 jenom. Tak to byla pěkná rána. Ojojojoj. Si dělají srandu tyhle ty borci. Dáme lahvičku. To je za dva. A to jsem mu dal flašku na posílení, tak. Podívejme na to. Za 8 to šlo. Tu za 2 jenom. This is no place for the weak or foolhardy. To si dělají srandu. Uf, za nula. Jistě.
Fakt skvěle, no vyhni se ještě. Netrefíme. Success so clearly in view. Or is it merely a trick of the light? No jistě. Huddled together, furtive and vulnerable. Rats in a maze. Jo, skvělé. No, jenom tři, tak to je úplnou nádhera. Tam toho pochopitelně ani nebude, no. Bacha. Ty máš jenom 40%, tak tady karabe nemzí. Effendi si tam šáhne. Tak, šup. Karmí. Karmí. Jo. Kam to tak asi budu dávat? Tohle. Skvěle. Teda. Se moc nepovedlo. Aspoň si nahrabat tu chůru. Jo tyjo, teď jsem to hodil tomuhle. Podívejme, co to udělalo. Masochismus, tak. Skvělý, tohle mi nechceme. Vpřed a... No, on je na 55%, tak to není žádná sláva. Žochu, tady ti... Prázdná místnost, naštěstí, ale je tady scouting, tak. A teď jde o to. Budeme muset tadyhle si skočit dolů. Tady pro ten Plesk-Away Bugle, či co to je. Tak. Takhle. Pojď hrát mě tam, ty zdechliny, nic, tam není a tady, tak pojď Karo, výborně. Ale vrátím se a tohle nebude na celý dungeon, protože s třema toho moc už nepořeším. Ještě vletím sem, tak pojď Karo, prázdný.
Někdo už to tady prohlíd. Tak taky prázdný, tak. A naskočila nám tady tajná místnost. Secret War. Secret, tak. To hrdinové rádi. Jo. Svačina je třeba. Tady si nabereme pochodeň. Tady přisvítím, co to půjde. A jdeme. Záží, jestli tady bude bitka. Nebude, výborně. Jak my to uděláme, tak? Já nemám klíč. Už nemám klíč. Tajné místnosti. O, boha jeho. Tak to, nám to asi nic nedá. To nevím. Tak to teda nevím. Tak. No pojď. 600 pade jenom. Tohle vyhodím. No nic. Když se nacouvá do pastě, tak to taky není nic moc. Tak skvěle. Tak výprava je u konce. Úkol jsme splnili. Jeden dobyvatel nám jako za to zaplatil svým virtuálním životem. Stanley ten je prostě po něm. To se nedá nic dělat, ale něco málo se vydělalo. Můžeme upgradovat zbraň. Jednou, tak. To asi Reinaldovi, ne? Free. Ochu. Tohle už ne, to. No, bo ti to zrovna dáme a mrkneme sem. Tak tady cetky, falku nedá. Prstýnek nesl těch zabijáků. To je peněz. To je peněz, to je hrozný, tak. Tady něco vyhodíme, tak. Pochopitelně tyhle ty bejkárny, tak. Krvácení taky není třeba. Děláme, co pak nám to přijelo. No ale konkvistadorů. Jak něco, ale uvidíme. Tak je tady Tower Defense. První hnedka dlouhá, tak tu nechám na příště. Takže já se s vámi loučím, děkuju za zhlédnutí tohle videa, nebylo to žádná sláva. A tak to prostě někdy chodí v Darkest Dungeon. Mějte se fajnově, díky za zhlédnutí, díky moc. A zase příště tady u mě a podíváme se na Tower Defense, což je nový mod, přidává celý den dungeon, bude to nějaká obrana města dle názvu. Ale uvidíme příště, co se zatím skrývá. Mějte se fajn a naschle.